Já vím, že ty jsi v poslední době si mimo jiné hrál ve filmech. No, no, ve filmu. To taky věc, kterou úplně nechci dělat. Jsi si zahrál horolezce. No. Josku Smítku ve filmu Tenkrát v ráji. Hele, no. Když se podíváš do plamenu, bude to někde vidět. Někde to. Nápadníka už má. No to byla taky krásná jako zkušenost, no. Kromě toho tancování teda. A ty jsi tam les? Jo, jo, já jsem toho odlez docela dost. Já myslím, že díky tomu, že jako lezu a tak vlastně ty dubléři něco odlezli, taky ty jako celky, ty detaily jsem všechny lezl já. Fakt? No. Bylo dobrý, to mě bavilo, to bylo úžasný. No vidíš. No. Ale jako film je skvělý zážitek, klidně ještě bych něco udělal, ale... Taky jako... to není ono? Ty jsi, tam jsi hrál s Vicou Krekeš, jo? Jste dokonce snad tam měli nějakou jako scénu, téměř milostnou. Jaký to bylo? Jako, jednak samozřejmě, jaký byl to byla zima, Krekeš. Byla zima. Byl to exteriér. Takže měla moc oblečení, bylo to náročný. No. Ne, ale to musel být, jako, dokážu si představit spousta herců, že vlastně řeší takovýhle typ scén, vlastně i po velké zkušenosti říkají, že s tím mají problémy a tebe tam postaví vedle někoho. Jak... No, tak, tak to jo, musí. Tak to šlo, no. Tam bylo nejhorší to, že jako člověk, jak to není chronologicky, že to natáčení logicky, to jako asi, já jsem taky do té doby, než jsem byl u filmu, tak jsem taky nevěděl, že mi to nedošlo, ale prostě se točili jsme milostnou scénu a pak jsme šli na popravu, jako okamžitě prostě, takže... Boom. To bylo jako taky úžasná zkušenost a jako respekt těm hercům. Jako měnit ty nálady takhle z hodiny na hodinu, aby to bylo jako nějakým způsobem autentické, aby tam opravdu to, jako to bylo vidět. Tak to je šílený. Jako to je na depku jako okamžitě. Prostě jo, jasně, z toho být zamilovaný, najednou do toho jít prostě do koncentráku a vypadat zbídačeně, to bylo jako šílený. Ty jsi někde dokonce říkal, že tě překvapilo, jak hraní odebírá energii, jak, to, jako, jak je to vyčerpávající. No, je fakt to bylo... A čekáš furt, že jo? Čekáš, no. Herec leží, já nevím, co to tam bylo, herec leží, peníze běží. Ne, jako toho čekání tam na můj vkus bylo hodně, no. Ale já jsem u toho jsem si šel zaběhat, nebo jsem jako se snažil trénovat. Zaběhat, ty jsi hráli v Zátopkovi. Jo, to je taky, no. A takový malinký. Štěčík, ale ty říkáš jako, že herectví to nebude, ale jako sbíráš roli za rolí. To není pravda. A no, tak. Máš víc filmů než já? Tak to už jako sbíráš roli za rolí. No. Radost ze hry i z vítězství. To je Sazka, hrdý partner českého olympijského týmu.